Firma ZVVZ Machinery uvedla do provozu novou výměnnou nástavbu s označením NC3T. Slouží pro přepravu tekutých zemědělských odpadů, jako je digestát nebo kejda. V tomto případě jde o výměnný systém a uživatelé, třeba zemědělská družstva, mohou nástavbu z vozidla Tatry odpojovat a připojovat podle potřeby. Cisterna o objemu 21 metrů krychlových je vyrobena z oceli a má jednu netlakovou komoru s jednou přepážkou. Vzhledem k tomu, že zemědělské odpady bývají velmi agresivní, je třeba důkladná povrchová úprava cisterny. Ta je opatřena dvousložkovým epoxidovým nátěrem, který ji chrání před korozí. Aby nedocházelo k sedimentaci a materiál zůstal homogenní, má nástavba k dispozici vnitřní míchací potrubí a nechybí ani oplachovací potrubí. Plnění i vyprazdňování zajišťuje čerpadlo o výkonu 4 metrů krychlových za minutu. Ovládání celého systému je možné i dálkově z kabiny řidiče. Uzavírací klapky jsou ovládané pneumaticky a boxy hadic jsou hliníkové. Nástavba je pro snadný přístup vybavena pevným žebříkem. Indikace plnění je řešena plovákem a hladinoznaky. Celá nástavba má hmotnost kolem 3,5 tuny.